Je pondělí ráno, nebo dopoledne, asi 11 hodin. My jsme ztratili trošku času tady velmi, velmi takovou detailní policejní a celní a pohraniční na jakoukoliv ještě jinou kontrolu, protože jsme museli ukazovat papíry k letadlu a pojištění a pasy, ale ještě k tomu někdo zase se každému díval do tašky. Já nevím, co bychom přesně měli odvést, ale určitě tady něco je zakázaného, takže zřejmě to někdo hledal. Jinak, takže ráno jsme ještě byli u starosty města Malagy, tam jsme měli velmi milé přijetí a dokonce náš tým jako český taky jsme se představovali, protože přece jenom většina je Francouzů a jsou tady akorát dva Češi, teda my, a je tady Polák a dva Briti, takže ty zahraniční týmy se představovaly panu starostovi, tak máme tady dobré přijetí. Jinak my teda bychom měli startovat asi za hodinu, zas to bude nějakou chvíli trvat všechno, protože 22 letadel, když potřebujete, tak kolem 3-4 minut na jedno letadlo, tak vlastně ta celá skupina startuje tak přes hodinu. Ta první část dnešního letu je do Tetuánu v Maroku a tam bychom měli přejít přes hranici a pak pokračujeme dál do Casablanky, to je zase další asi hodina letu, takže dneska celkově bychom měli odletět něco přes 2 hodiny letu. Není to samozřejmě moc, ale bude nás stát asi hodně času ještě ty formality teda v Maroku. No, zítra už pak pokračujeme dál z Casablanky dál na jih, takže to začne už být zajímavější. To letiště, kde dneska přistáváme v Casablance, tak to je vlastně letiště, které používala ta společnost Aeropostale, kde vlastně měnili piloty a letadla, předávali si poštu a tak dále, takže mělo by to být asi tam zajímavé. Takže věřím, že vám něco zase ještě dneska ukážem. Zatím naschledanou a díky za sledování.